Ještě jednou dobré odpoledne, teďka i za mě jako řečníka. Čeká nás tematické kázání několika pasáží. Jedna opravdu z oblíbených knih, ke kterým se s manželkou velmi rád vracím, je humoristický román Zdeňka Jirotky Saturnin. Saturnin je sluha mladého neprůbojného gentlemana, který žil v Praze někdy v období první republiky. A celá kniha se odvíjí od skutečnosti, že Saturnin je pro svého pána, dá se říct, takovým opravdu nevítaným služebníkem. Často totiž svého pána přivádí do řady situací, které jsou mu nekomfortní a nepříjemné. Mladý gentleman se tak několikrát musí neustále vypořádávat s okolnostmi, do kterých ho jeho sluha zavlekl. Aniž bych těm, kteří tuto knihu ještě nečetli, a všem bych vám ji klidně doporučil, zasmějte se, aniž bych vám chtěl prozrazovat její děj, tak se dá obecně říci, že Saturnin byť svým jednáním přivádí svého pána do těžkých, otravných a nepříjemných situací, tak vždy zamýšlí nějaké vyšší dobro, které také často z těchto situací pro jeho zaměstnavatele vzejde. A víte, a pravda je taková, že nejenom tento mladý gentleman z Jirotkova románu, ale i my ostatní. Často potřebujeme někoho nebo něco v našem životě, co nás přivede do situace, která sice bude nepohodlná, bude možná bolestivá, ve výsledku nám však poslouží k tomu, abychom vystoupili z našich pohodlných životních zón. A věřím, že s jedním těchto nevítaných služebníků může být i krize. Krize je slovo, které v médiích slyšíme čím dál častěji, že? Začalo to krizí celosvětové pandemie, nasledovala krize způsobená válkou v Evropě, nyní čím dál častěji slyšíme o krizi ekonomické, potravinové či energetické. A samozřejmě, že tam to nekončí, ona totiž, když něco slyšíme v televizi, nás se to netýká, to ještě dobré. Ale krize se odehrává často na osobní úrovni v našich životech, že? Od ztráty majetku, práce, zdraví nebo našich blízkých. Jednoduše krize má různé podoby, ale realita je taková, že nikdo z nás ji v životě neunikne. Jak na ní ale máme zareagovat? Jak bychom měli jako křesťané uvažovat a jednat, když na nás krize v životě přijde? Když přijdeme o ty věci, na které jsme spoléhali, když přijdeme o tu rodinu, když přijdeme o to zdraví, jak bychom jako křesťané měli zareagovat? Jsem přesvědčený, že v prvé řadě bychom si měli uvědomit, že to není jenom nějaká nahodilá životní krize, ale že Hospodin nám seslal do života, aby nás něco naučil. Aby nám tato krize posloužila. A proto ten název krize jako nevítaný služebník. Jsem přesvědčený, že tento nevítaný služebník může obecně křesťanovi pomoct zaměřit se na ty nejdůležitější věci v jeho životě, které třeba nějakou dobu už ignoroval. Skalibrovat životní kompas, kam vlastně směřujeme v našem životě. A ujistit se, že náš život nemarníme. Jak by jistě podotkl John Piper, nepromarni svoji životní krizi. A tak bych se chtěl zamyslet na několika konkrétními způsoby, kterými nám krize může posloužit. Nad několika konkrétními oblastmi, ke kterým nás krize vede, abychom se nad nimi zamysleli v životě. Tak jsem vybral 7 klíčových oblastí. Nebojte, vím, že mám jenom zhruba 45 minut, ale 7 klíčových oblastí, které jsem sám v poslední době popravdě si musel velice často připomínat. Jsou to postoje, pravdy, které neplatí jenom pro mě, neplatí jenom pro vás, ale platily historicky pro všechny křesťany, pro všechny generace věřících. Jsou to pravdy, ve kterých musíme zakořenit náš život. Tak tedy, za prvé, v tomto světě si pouze poutník. Pokud máte deníčky, určitě to bude dobré si to zapisovat. Za prvé, v tomto světě si pouze poutník. Ta první věc, kterou nám krize připomíná, je, že tento svět není náš domov. Něco jsme už o tom slyšeli v tom předchozím slově, že? Ta doba, ve které jsme doposud žili, byla natolik pohodlná, natolik komfortní, že jsme mnozí z nás prakticky začali uvažovat, jakoby tento svět byl náš domov. Jenomže on není, že? List Hebrejům v 11. kapitole od 13. verše nám něco říká
o těch hrdinech víry. A potom ten autor dělá tuhle odbočku a říká tato slova. Tito všichni, po té, co vyjmenoval Enocha, Abela, Mojžíše, ten teda přijde, Sáru, tak říká, tito všichni zemřeli podle víry, aniž v plnosti přijali ta zaslíbení, jen zdaleka je zahlédli a pozdravili a vyznali, že jsou cizinci a příchozí na zemi. Neboť ti, kdo to říkají, dávají najevo, že vyhlížejí vlast. Kdyby totiž mysleli na tu, z níž vyšli, měli by čas se navrátit. Avšak touží po lepší vlasti. To jest po vlasti nebeské. Proto se Bůh za ně nestydí, je-li nazývaných Bohem, nebo jim připravil město. Všimněme si, že autor listu Židů říká, že tito lidé vyznali svými životy, že vyhlížejí jinou vlast. Otázka je, jestli se to dá říct o nás. Jakým způsobem v našich životech vyhlížíme jinou vlast? Je to země, kterou Bůh jim zaslíbil. Je to jiná země, než do které se narodili. Nebyla to ani ta fyzická Palestina, kterou Bůh zaslíbil patriarchům, protože ta také byla pouze předobrazem té duchovní zaslíbené země, že? Ačkoliv tito věřící pocházeli z nějakých národů, z určité geografické oblasti, byli občany svých zemí, podřizovali se určitým vůdcům, králům, státníkům, žili jako občané jiné země. Cestovali s jiným pasem. Tak milí příteli, pokud tě Bůh povolal z tohoto světa, pokud ti dal víru v Ježíše Krista, pokud, jak napsal apoštol Pavel, tě přenesl z pravomoci temnoty do království syna své lásky, tvé občanství, tvoje identita není v tomto světě. To je dobrá zpráva pro nás. V tomto světě jsi pouze cizinec a příchozí. Pamatuj, že tímto světem pouze procházíš. Jak napsal jeden puritán Jeremiah Burroughs, říká, že křesťané, kteří procházejí tímto světem jako poutníci, vlastně jen stanují ve svých tělech. Jsou pouze naše tělesné světské příbytky. Víte, a pokud jsme tedy poutníci, kteří stanují v tomto přechodném stavu, pokud naše těla jsou pouze stany, které jsou dočasné, jak pošetilé je si stěžovat a zoufat nad stavem našeho dočasného stavu. Stanu, pardon. Každý ví, že když je ve stanu, tak to nebude dokonalé, že? Každý tramp, každý cestovatel přece počítá s tím, že během svého putování daleko od svého domova bude zakoušet nepohodlí. Určitý diskomfort, strava nebude nic moc, obtíže na cestě, špatné počasí, chlad či vedro, nebo mu bude možná do toho stanu zatékat. A to nám připomíná krize. Když nám začne zatékat do našeho přechodného stanu, tak nám pořád to připomíná, že jsme stále na cestě. Ještě jsme nedoputovali domů. Zatéká ti do stanu, milí příteli. Máš pocit, že ti jej za chvíli odfouchne vichřice? Tak nezoufej, protože Bůh ti zaslíbil trvalý příbytek. Ještě krátký čas a vrátíš se domů. Zaměř své touhy, tváří tvář krizi, na svůj nebeský domov. Na to, co ti Bůh zaslíbil. Na to, co tě čeká. Na blaho, které Bůh zaslibuje svým dětem. Pamatuj, že tvé občanství je v nebesích. Tam nalezneš odpočinutí, tam nalezneš pokoj, tam zaměř svoji pozornost. Tedy za prvé zaměř svoji pozornost na to, že seš pouze poutník. Za druhé uvědom si, že nic si od Boha nezasloužíš. Nic si od Boha nezasloužíš. Víte, my žijeme ve světě, který nám neustále podsouvá pravý opak, že? Že my si zasloužíme. Že my máme na něco nárok. Že svět se točí kolem nás. Reklamy na nás volají, že my za to stojíme. Nebo že to byla dnes to nejlepší pro mě. Česká pojišťovna nám slibuje, že bude chránit naše sny. A Hyundai nám připomíná, že můžeme řídit vlastní svět. Víte, často ty slogany jsou vtipné, dokonce některé jsou pravdivé. Jeden, který mě oslovil, byl Globus. Tady je svět ještě v pořádku. To bylo docela střízlivé jaksi zhodnocení naší reality, ve které žijeme. Ten svět už není v pořádku, ale aspoň někde je něco v pořádku.
Nicméně odráží určitý způsob mentalitu, to, co lidé chtějí slyšet. Lidé nechtějí slyšet, že si nic nezaslouží, lidé nechtějí slyšet, že jsme nedůležití, lidé chtějí slyšet opak. Ale pravda je taková, že jako hříšné bytosti si od Boha nic nezasloužíme. A nejvíce to projeví, když přijde náš nevítaný služebník krize, který nám vezme ty věci, které jsme si mysleli, že si zasloužíme. To auto, ty vklady, to zdraví. Jak reagujeme v takovou chvíli? S frustrací, s hněvem, depresí. A proč? Protože jsme zapomněli, že nic z toho, co máme, jsme si nezasloužili. Mysleli jsme si, že to je, co si zasloužíme, že Bůh mi žehná, protože já jsem dobrý, protože já si to zasloužím. Ale Pavel to říká jasně v Korinským ve 4. kapitole ve verši 7. On říká, vždyť kdo ti dává vyniknout? Co z toho, co máš, si nedostal? A když si to dostal, proč se chlubíš, jak bys to nedostal? Korinští křesťané se hašteřili ohledně toho, kdo z nich je lepší, kdo z nich je duchovnější, kdo z nich je obdarovanější. Jakoby zapomněli, že nic z toho, co mají, není jejich. Nic z toho si nezasloužili. A on to podotýká ještě jiný křesťanský autor, když říká, že jedním ze zvláštních hříchů křesťanů, že máme tendenci zapomínat, že všechno, co máme od Boha, je pouhá milost a pouhý dár. Zapomínáme mu děkovat. A často máme tendenci být nevděční, stěžovat si a dokonce Boha obviňovat z krize, ve kterou procházíme. Zapomínáme na to, že si nic nezasloužíme. To, co si podle písma zasloužíme, je co? Je peklo, je odsouzení, je věčný trest. Proroci, apoštolové, samotný Kristus nás učí, že my jsme se nenarodili jako tabule rása na tenhle svět. My nejsme nepopsaná tabule. Ne, každý člověk přišel na tento svět jako bytost hluboce porušená hříchem. Slovy krále Davida, vždyť nesu vinu už od narození. Hříšný jsem od svého početí, Žalm 51. Nebo jak napsal prorok Izajáš v 53. kapitole, my všichni jsme zabloudili jako ovce. Jeden každý jsme se obrátili na svou cestu. Tak z písma se dozvídáme, že ten klíčový důvod, proč tento svět je plný zla, proč tento svět prochází krizí za krizí, je hřích. Je to spoura vůči našemu stvořiteli. Na to nesmíme zapomenout. Tento svět je totiž plný lidí, kteří se zbouřili proti svému stvořiteli. Dokonce písmo říká, že není jeden, který by se narodil ve stavu Boží milosti, ale každý se rodí jako Boží nepřítel. A to nesmí zapomenout, milí křesťané, že takhle se narodil i ty. Jako Boží nepřítel. My lidé, kteří jsme jako Boží obrazy měli odrážet jeho charakter, místo toho jsme často odráželi přesný opak. Když jsme žili podle našich hříšných žádostí, tak to připomíná apoštol Pavel Efeským v 2. kapitole. Říká, že když jsme před svým obrácením všichni žili v žádostech svého těla, dělali jsme to, co se líbilo tělu a myslí, jsme tak byli svou přirozeností jsme tak byli děti hněvu jako ostatní. A jako děti hněvu si nezasloužíme nic než Boží hněv, než Boží soud, spravedlivý soud. A to je, co si musíme připomínat tváří tvář krizi. Že všechno, co mám v životě, je pouhá Boží milost. A když Bůh něco z toho, co mi dal, se rozhodne odejmout, tak je mu buď sláva, protože já jsem si to stejně nezasloužil. Jinými slovy, musíme si vždycky říct a vyznat, jak někteří bratři rádi a často říkají, že se máme vždy lépe, než si zasloužíme. Vždy se máme lépe, než si zasloužíme. Opět dodává Puritan Burroughs, že kdyby si křesťané pamatovali, že Bůh je pro ně vždy lepší, než si zaslouží, bylo by pro ně snazší být šťastní i v těžkých chvílích. Není to pravda? Vždy se máme lépe, než si zasloužíme. A tak pokud si uvěřil v Krista, který na kříži vzal tvůj hřích, přešel si ze smrti do života, uvědom si, že si od Boha dostal milost. Že Bůh ti nedává to, co si zasloužíš. Že díky Ježíši Kristu již na tobě nezůstává Boží hněv,
Již není odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. Bůh nás zahrnuje nesčetnými dary. Křesťané tak možná mají méně než někteří nekřesťané, ale více si váží toho, co mají, protože vědí, že je lepší mít málo a být Božím dítětem, než mít hodně a být pod jeho odsouzením. A to nás vede i k dalšímu bodu, který nám krize připomíná. Viděli jsme tedy, že nám připomíná, že si od Boha nic nezasloužíme. Na druhou stranu nám také za třetí připomíná, že jsme pouze správci Božích dobrých darů. Jsi správce Božích dobrých darů. Víte, ona, když přijde krize, málo kdy nám v našem životě vezme úplně všechno. Často nám vezme část něčeho, na co jsme v životě spoléhali, část něčeho, s čím jsme v životě kalkulovali. A písmo chce, abychom si znova a znova uvědomovali, že ať už máme cokoliv, tak ve své podstatě nemáme nic, ale jsme pouze správci toho, co nám Bůh dává. On nám to může dát na 2 roky, na 5 let, na 10 let, na 10 minut a potom nám to může vzít, protože to je jeho. A my to víme, že jako křesťané. Ale když budeme spolu upřímní, tak krize nás často obere o věci, na kterých jsme lpěli, a potom je pro nás velmi těžké vyznat s Jobem: Hospodin dal a Hospodin vzal, budiš požehnáno Hospodinovo jméno. Právě proto si musíme připomínat, že já jsem pouze tu věc spravoval. Já jsem ten vztah pouze spravoval. Já jsem to zdraví měl pouze ve své dočasné správě. A Bůh se rozhodl si vzít to, co je jeho. Každopádně Bůh nám dává spoustu dobrých věcí, na to nesmíme zapomínat, že? Každý jeden z nás je svědkem toho, že Bůh nás zahrnuje věcmi, které si vůbec nezasloužíme. Domov, jídlo, oblečení, přátelé, rodina, zaměstnání, zábava, to všechno pochází od Boha. A Bůh chce, abychom z těchto věcí přijmuli požehnání a přinesli mu chválu a slávu. Všechno to, co nám dává, je takový malý závdavek toho, co teprve přijde v nebesích. Je to takový malé znamení Boží lásky v našem životě. Proto mu za všechno chceme být vděční. A připomínat si, o kolik šťastnější budeme v nebi s Bohem. Proto máme být spokojeni jako křesťané, jako správci toho, co nám Bůh dává. Pavel říká, že pokud máme co jíst a co pít, pokud máme co si na sebe obléknout, tak se spokojíme s tím, co máme. V 1. Timoteovi 6 Pavel říká tato slova, která jsou dobrá si připomínat. Opravdu velikým pramenem zisku je totiž zbožnost, která se spokojí s tím, co má. Nic jsme si přece na svět nepřinesli a je jasné, že si z něho také nemůžeme nic odnést. Máme-li však jídlo a oděv, spokojíme se s tím. A tak radost křesťanů nevychází z výše jejich bankovních zůstatků, ale z jejich ochoty spokojit se s tím, co Bůh dává. Protože to je Bůh, který dává a dává přesně tolik, kolik chce dát na přesně tu dobu, po kterou nám to chce dát. A my jsme pouze správci Božích darů. To bylo za třetí. Pojďme ke 4. bodu. Kristus tě povolal k sebezapření. Když přijde krize do tvého života, tak si uvědom, že Kristus tě povolal k sebezapření. Ne k životu pohodlnosti, ne k životu pasivity, shromažďování, majetku či lidské chvály, ale k následování jeho příkladu sebezapření se. Jak Kristus říkal svým učedníkům v Lukášově evangeliu v 9. kapitole od verše 23. Všem pak říkal: chce-li kdo jít za mnou, ať zapře sám sebe a každý den vezme svůj kříž a následuje mne. Neboť kdo by chtěl svou duši zachránit, zahubí. Kdo by však svou duši zahubil kvůli mně, ten ji zachrání. To, co nás Pán Ježíš Kristus učí, je, že být jeho následovníkem není jen tak. Něco to stojí. Následování Krista je drahé. Jak úžasně nám to krize připomínají. Být křesťanem znamená zahubit vlastní duši, zmařit mé vlastní egocentrické žádosti a touhy a podřídit se vládě Pána Ježíše Krista. Učednictví znamená, že bychom měli společně s Pavlem být schopni vyznat, že s Kristem jsem ukřižován. Nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. Život, který nyní žije v těle, žije ve víře v Syna Božího,
který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. Nežiji už já. Můj život již není o mně, ale o Kristu. To je, milí přátelé, sebezapření, ke kterému jsme povoláni. To je přesný opak toho, co nám říká naše společnost, naše kultura. Ale Kristus nás volá k tomu, že pokud chceme zachránit svoji duši, tak ji musíme v tomhle světě zahubit. Musíme ji zapřít. Musíme ji umrtvit a obléci nové já. Vzít Kristův kříž a následovat jej. A kdo jiný? Kdo jiný je tím nejvyšším příkladem sebezapření než náš Pán Ježíš Kristus? Jak o něm svědčí prorok Izajáš v 53. kapitole? On byl zdrcen, ale pokořil se a neotevřel ústa. Jako beránek vedený na porážku a jako ovce před střihači byl němý, ústa neotevřel. Podobně Pavel popisuje Kristovo ponížení Filipským v 2. kapitole, když jim říká, že Kristus sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob otroka, stal se podobným lidem. A když se ukázal v podobě člověka, ponížil se, stal se poslušným až k smrti, a to smrti na kříži. Takový je náš Pán. On není jako pohanské modly, které jsou sobecké, hašteřivé, marnivé a ješitné. Ne, náš Pán a Bůh je pokorný služebník, který vzal na sebe lidskou přirozenost, aby jako druhý Adam v pokoře naplnil Boží vůli a položil svůj život za své bratry, za tebe a za mě. On je tím nejvyšším příkladem, který následujeme. V jeho šlépějích smíme kráčet. A tak, jak si na to, milí křesťané, se sebe zapřením? Já vím, že je taková otázka nás všechny instantně usvědčí, ale je to dobré si ptát, jak jsme na tom se sebe zapřením. Když na mě přijde krize, jaká je moje první reakce? Sebezapření? A nebo se snažím si rychle uchovat, zachovat to, co mi Bůh bere? Jak jednáš v krizi? Těžkosti totiž nejlépe zjeví tvůj charakter. A to je náš i další bod. Pátý bod, který nám krize připomíná. Krize ti ukazuje na tvé charakterové slabiny. To je za páté. Krize ti ukazuje na tvé charakterové slabiny. Gnot chiseauton. To je výrok, který stál v delfské věštírně, což znamená poznej sám sebe. Poznej sám sebe. Každý poutník do Delf, řekněme v 5. století před Kristem, který by tam šel hledat Boží vůli, by viděl poznej sám sebe. Víte, ale já si troufám tvrdit, že nepotřebujeme pítickou věštkyni, aby nám pomohla poznat sami sebe. Ona na to postačí úplně obyčejná životní krize. Pod tlakem se totiž nejlépe zjeví na naše charakterové vlastnosti. Jak ty dobré, tak také ty zlé, že? Je to, jak když člověk zalije čaj horkou vodou, která z něj vyluje jeho aroma, chuť a barvu. To, co dříve nebylo zřejmé, najednou vyjde na povrch. Krize je tak výbornou příležitostí zkoumat vlastní charakter a motivy našich reakcí. Nepromarněme naši krizi. Ptejme se, proč jsem zareagoval, jak jsem reagoval? Proč reaguji podrážděně? Proč na mě jdou chmury a deprese? Proč jsem ztratil radost ze života? Nemám v životě nějakou modlu? Něco, co jsem miloval víc než Boha, co mi Bůh teďka bere a proto jsem strápený? Žalmista v Žalmu 139 nás vyzývá, abychom zkoumali sami sebe, aby Bůh zkoumal náš charakter. On říká, vyspituj mě, Bože, a poznej mé srdce. Zkoumej mě a poznej mé myšlení. A pohleď, není-li ve mně cesta trápení a veď mě cestou věčnosti. Je to modlitba, kterou bychom se měli často modlit. My se někdy sami v sobě nevyznáme, že? Někdy je to tak spletité, naše motivy mísí se ty dobré s těmi špatnými a tak se modleme, Bože, zkoumej mé srdce. Dej mi poznat můj charakter. Dej mi poznat oblasti, ve kterých potřebuji růst. Ve kterých potřebuji učinit pokání. My potřebujeme poznat tendence našich srdcí, abychom se dokázali efektivně modlit k Bohu a žádat ho, aby nás změnil. Abychom se nemodlili marnivé a pošetilé modlitby, ať nám to vrátí, ať nám to dá zpátky, ale abychom se modlili
ty věci, na kterých opravdu sejde, aby Bůh odstranil naše modly a dal nám víru, která nám chybí. Krize nám tak pomůže opravdu zhodnotit náš charakter. Co jsme vkládali naději? V čem jsme hledali naplnění a radost? Pomůže nám zhodnotit náš charakter, který má být svatý, tak jako Bůh je svatý. To je cíl naší spásy, že? My jsme nebyli zachráněni proto, abychom lelkovali, proto abychom čekali, než nás Bůh na horské dráze dovede do nebes. Ale abychom byli svatí, tak jako On je svatý. A krize nám v tomhle pomáhá, milí příteli. Historicky křesťané mluví o ctnostech. To je takové těžko vyslovitelné slovo, 3 konsonanty za sebou, ale je to dobré slovo. Ctnost. Jedna z těch klíčových cností historicky je víra, naděje a láska. Víra, naděje a láska. Jak se tyto 3 ctnosti projevují v našem životě? Když jsem pod tlakem smutku, jak se projevuje láska v mém životě? Jak se projevuje naděje, kterou mám v Bohu? Jak se projevuje víra? Nečekej, až přijde krize, ale buduj svůj charakter a kultivuj křesťanské cnosti, ke kterým Bůh tě povolal. Takže krize zjevuje náš charakter. To bylo za 5. A za 6. Krize nám lépe než cokoliv jiného připomíná, že nic v tomto světě tě bez Boha nenaplní. Nic. To, co člověk neustále hledá, je něco, co mu přinese naplnění. Co mu přinese radost a pokoj. Víte, my víme a slyšíme o válce, která řinčí několik set kilometrů od našich hranic. Ale i ta válka je způsob, jak hříšný lidský tvor hledá pokoj. Jak se snaží získat naplnění ve svém životě. Samozřejmě on to dělá na úkor jiných. Ale to je cíl. On chce pokoj. On nechce, aby skončila válka a byl v nepokoji a byl jaksi smutný. On všechno, co dělá, dělá, aby měl větší radost a větší pokoj. Lidé se pachtí za vším možným. Budují kariéry, schromažďují majetky, mění partnery. A proč? Proč? Někdy, když vidíte ty příběhy lidský, člověk si říká, proč? Stálo mu to za to? Proč? Protože člověk hledá něco, čím by uspokojil svoji duši. Krize nám však krásně, byť tvrdě, připomíná, že nic kromě Boha nemůže ve výsledku nás naplnit. On to památně a proslule vyjádřil i africký biskup Augustín na konci 4. století, když na počátku svého vyznání se modlí k Bohu a říká, Bože, ty pozbuzuješ člověka, aby tě s radostí uctíval, neboť si nás stvořil pro sebe, a poslouchejme, a nepokojné je naše srdce, dokud nespočine v tobě. Nepokojné je naše srdce, dokud nespočine v tobě. O, jaká je to velká pravda, že? Jak to vidíme kolem sebe neustále, jak člověk se za něčím pachtí, nemá pokoj, než jeho srdce spočine v Bohu. Kéž bychom měli tuhle realitu neustále na mysli, kéž bychom na ní nezapomínali. To znova připomněl prakticky nedávno rozhovor, co jsem měl s jedním člověkem. Bavili jsme se o evangelium, o Bohu. Šlo vidět, že se moc nechytá. A v jednu chvíli se mi zdálo, že se chytil a vypadlo z něho, ale peníze. Všichni chceme peníze, že? Těch není nikdy dost. A já jsem si říkal, jo, to je pravda. Peněz není nikdy dost. Peníze tě nikdy neuspokojí. Nikdy nebudeš mít dost na to, aby si našel životní uspokojení, naplnění své duše. To je něco, po čem touží všichni lidé. A tak, milí příteli, v kom nebo v čem hledáš své uspokojení? Co ti přináší největší radost v životě? Nejsou to náhodou dary, které ti Bůh dává, které ti přinášejí větší radost než samotný dárce? Někdo přirovnal věci, které nám přináší štěstí a radost k vodovodním trubkám. Tyto trubky se totiž někdy poškodí, někdy jsou ucpané, prasklé, zrezivělé a nám dojde radost. Ale my si musíme připomenout, že pokud nám dojde radost, pokud jsou vodovodní trubky ucpané, tak to neznamená, že přestal proudit ten zdroj živé vody. My akorát musíme si uvědomit, že to byly pouze trubky a musíme se
naučit jít přímo ke zdroji. Přímo k tomu místu, z kterého vyvěrá voda věčného života. Ke Kristu. On to sám o sobě říkal v Evangelium Jana, když mluví se samaritánskou ženou. Ježíš jí odpověděl, každý, kdo pije z této vody, bude opět žíznit. Každý, kdo bude hledat peníze, bude opět hledat peníze. Každý, kdo bude hledat vztahy, bude opět hledat vztahy. Kdo by se však napil z vody, kterou mu dám já, nebude nikdy žíznit, ale voda, kterou mu dám, se v něm stane pramenem vody, tryskající k věčnému životu. Ježíš učí tuhle ubohou ženu, že ačkoliv ona se furt snaží najít vodu, ačkoliv se snaží najít vztahy, měla několik mužů, tak to, po čem prahne, to, co hledá v životě, to, co jí přinese věčné naplnění, je ten, který stojí před ní. Ježíš Kristus. V něm máme naše naplnění a radost. Věříš tomu? To je krize, která nám slouží, která nám připomíná, že nemůžeme hledat v těch naplnění ve věcech, které nám naplnění nikdy nedají. Pojďme k tomu poslednímu bodu. Za sedmé, když přijde krize, uvědom si, že jsi voják. Jsi voják, který má bojovat dobrý boj víry. Krize nám připomíná, že těžkosti jsou součást duchovního boje, ke kterému jsme jako křesťané byli naverbováni. Písmo používá k popisu křesťanova života právě metaforu vojáka, který vede duchovní boj. Například 2. Timoteovi 2.3 Pavel říká Timoteovi, snášej se mnou útrapy jako dobrý voják Krista Ježíše. Efeským zase Pavel připomíná, že náš zápas není proti krvi a tělu, ale proti vládám, proti autoritám, proti světovládcům této temnoty, proti duchovním mocnostem zla v nebeských oblastech. Jednoduše, život křesťana je boj. Člověk, který byl Bohem povolán z tohoto světa, nebyl povolán na dovolenou, ale do boží armády. Byl povolán do bitvy. Jakož mám sám švagra v armádě, tak vím, že často odjíždí na několika týdenní cvičení. A on tam nejde s tím, že čeká, že se mu tam bude líbit víc než doma u manželky. Ne, voják, který je ve službě daleko od svého domova, neočekává, že se bude mít jak v bavlnce. Naopak on ví, že ho čekají krušné dny, plné náročných výzev, těžkých úkolů, fyzicky vyčerpávající mise. A stejně tak křesťan, který je v aktivní službě boží armády. Musí čekat, že boj proti mocnostem zla, proti ďáblu, proti vlastnímu hříchu bude vysilující a nepříjemný. Bude to boj na život a na smrt. A tak, když procházíme krizi, tato metafora vojáka by nás měla schopit. Měla by nám pomoci si uvědomit, že se k těm těžkostím musíme postavit čelem. Nemůžeme před nimi utíkat. Když se ráno probudíš a ty věci, které tě trápí, na tebe doléhají, cesta ven není utíkat pryč. Cesta ven je s vírou v Boha jít jim vstříc. Jít dál, pokračovat v misi. Jak říkal Pavel, zapomínej na to, co je za mnou, natahuje se po tom, co je přede mnou, vzhůru v Kristu Ježíši. Církev historicky o sobě mluví právě proto, jako o církvi bojující, Ecclesia militans, a církev vítězící, Ecclesia triumphans. Takto tyto dva stavy Kristovy církve popisuje jeden luteránský teolog. On říká, církev bojující se nazývá ta, která v tomto životě pod Kristovým praporem stále bojuje proti Satanovi, světu a tělu. Naopak církev vítězná je ta, která je přenesena do nebeského odpočinku a zbavena námahy, boje a nebezpečí. Tak milí křesťané, dokud jsi tady na tomhle světě, dokud dýcháš, tak jsi součást Kristovy bojující církve, tak bojuj. Bojuj v poslušnosti svého velitele, svého nejvyššího velitele, Pána Ježíše Krista. Víte, a my na rozdíl těch světských armád máme jednu zásadní výhodu. My totiž víme, že ta naše armáda je ta vítězná armáda.
My víme, že Pán Ježíš Kristus je vítěz. A tak můžeme s neochvějnou radostí a jistotou usilovně bojovat a jít vstříc našim každodenním bojům. Křesťané, bojuj, neochabuj, nezemdlévej, schop se, bojuj dobrý boj víry, ke kterému jsi byl povolán. Zápas na modlitbách, zápas o svůj vztah s Bohem. Vybojuj každý den čas, kdy se jako stvoření skloníš před svým stvořitelem. Buď zodpovědný ze zodpovědnostmi, které ti Bůh dal. Možná ti přináší strach, možná tě děsí, ale s vírou v Boha běžím vstříc. Tak závěrem, jak říká jedna krásná stará křesťanská píseň, jásej. Jásej, duše zkroušená, vždyť zní vřavou bitva vítězná. Pán sám ti dá, čeho potřebí, denně tě v boji posílí. A tak my jsme viděli, že krize je dobrý služebník, je to nevítaný služebník. A víte proč? Protože on nám nepřináší to, co chceme, ale to, co potřebujeme. Tak pamatujme, když to shrnu, že jsi jenom poutník, že tohle není tvůj domov. Pamatuj, že jsi od Boha nic nezasloužíš, že všechno, co máš, je milost. Pamatuj, že jsi správce Božích dobrých darů. Pamatuj, že Kristus tě povolal k sebezapření. Pamatuj, že máš příležitost lépe poznat sám sebe, nepromarni svoji krizi. Pracuj na svém charakteru, Boží slávě. Za šesté, pamatuj, že bez Boha tě nic neuspokojí. On ti bere věci, které nepotřebuješ. A za sedmé, pamatuj, že jsi voják povolaný k boji víry. Tak neochabuj a bojuj. Modleme se. Pane Bože, děkujeme ti za tvé slovo, které nás mnohými způsoby pozbuzuje a které nám neustále připomíná, že ještě nejsme doma, že ještě jsme stále ve vřavě tohoto světa, kde máme své úkoly, ke kterým si nás povolal. Hlásat evangelium, být svědectví tomuto světu, být dobrými manželi, spolužáky, spolupracovníky, tak nám prosím pomož, když přijde na nás životní krize, abychom nezahořkli, abychom se neobrátili sami do sebe, ale abychom ti vzdali čest a slávu a využili tohle nevítaného služebníka k tomu, aby náš život ti přinášel víc a víc slávu. O to tě prosíme, potom toužíme. K tomu nás zmocni svým svatým duchem. O to tě prosíme ve jménu našeho Pána a velitele Ježíše Krista. Amen.